Řecká restaurace Kavala v pražských Dejvicích se před 3/4 rokem proměnila z luxusního podniku na neformální tavernu. A podle majitele a šéfkuchaře Ioannise Asardilise to byla jednoznačně změna k lepšímu. I když část původního menu na jídelním lístku zůstala, hosté si tu ke sklence vína nejčastěji dávají před krmy. Třeba tatarák z pečeného lilku. Potřebujeme. Tady jsem připravil 4 lilky, česnek, petrželovou nať, olivový olej, vinný ocet, sůl, pepř, papriku a trošku řeckého jogurtu. Pointa toho receptu spočívá v přípravě lilku. Lilek takhle vemete do levé ruky a nožem zapíchnete ho 3x, otočíte, opět 3x, otočíte a opět ho zapíchneme 3x. Takto připravené lilky dáme do trouby upéct na 200 stupňů zhruba 35 až 40 minut. Tak zhruba po 40 minutách vytáhnu lilek. Ono takhle pak ty lilky vypadají, jsou takové jako namačkané, vražcité, vypadají jako, že jsou jako znehodnocené, ale takhle to přesně má vypadat. Tak a přejdeme k přípravě tataráku. Nejpodstatnější věc je to, jak upravit lilek. Upečený lilek, odstraníme z upečeného lilku teda stopku, rukama ho otevřeme, následně za pomocí polévkové lžičky opatrně vytáhneme vnitřek. Opatrně říkám proto, aby jsme do toho nezamíchali kusy kurky. Takže krásně jsme vytáhli ten vnitřek a kurku vyhodíme. Tak proč tomu říkáme tatarák? Protože vnitřek toho lilku takhle upravíme hezky do tvaru válce a nožem ho sekáme. Poslední důležitá fáze, ten nasekaný vnitřek hodíme do cedníku. Potom, jak vidíte, mám misku, aby tam vytekla voda. A necháme tu směs minimálně 3 hodiny v lednici. Z toho pak nám vyteče taková černá šťáva. Tím pádem ten tatarák nebudeme mít jako od vody a ten lilek bude lahodnější, z něho vyteče taková černá šťavička, která působí na hořklost toho lilku. Poslední fáze je nejjednodušší. Lilek chodíme do misky a přidáme tam ostatní ingredience, řecký jogurt. Tady opravdu není třeba dodržovat nějaký přesný množství podle vlastní chutě. Trošku vinného octu, olivový olej, osolíme podle chuti, opepříme, přidáme petrželovou nať a na koštičky nasekanou papričku. Můžete použít klidně slovenskou papriku a samozřejmě namačkáme česnek. Pořádně zamícháme, důležitý je, aby ten jogurt se dostal úplně všude. A pro lepší barevnost pokrmu můžeme tam přidat i červenou kapí. Kromě lilkového tataráku je v Kavale z předkrmu oblíbená třeba jogurtová pomazánka tzatziki nebo smažený řecký sýr na špejli.